dnešním videu uvidíte, jak jsme hráli customky v reload modu a hráli jsme skvady Phil, takže jsme hráli s váma, s fanouškama, pokud jste dorazili na stream, tak jste mě tam mohli potkat. Budu moc rád, když tady zanecháte like, pokud se vám tohle video bude líbit, případně můžete použít můj kód Alkan potřítko, jestli mě chcete podpořit před každým nákupem v item shopu, anebo můžete kliknout na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, tam najdete můj stylový limitovaný merch. Díky všem za podporu a jdeme na video. A já si jdu na vás zapnout mikrofon tady. Haló, haló, haló. Haló, haló, slyšíme se? Jo, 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 jo. Kluci, pojďte do game channelu. Klukům se to asi ještě načíte. Alkan? No, to jsem já, kámo. Alkan? No, to jsem já. No, hej! To jsi ty? Nazdar! Alkane! No, nazdar! No, hej! Čau, kluci. Yes, nazdar, what's up? Tak kam jdem, kluci, markujte. Co chcete jít? No, hej! Tak povinně. Jdeme tiltit. Jo, fakt chceš tiltit, jo? Jdeme. Tak tebe úplně zinfluenceroval Leonardo, ne? Úplně. Úplně. Jo, tak jo, jo, jo. Vyhrát, kluci. To jsteš ty. Úplně Leošek. Jdem to vyhrát. Jdem to vyhrát, jasný? Já chci jenom viny. Mám. Nice, Leonardo, dej mu, já mám pak splashe pro tebe, když ho eliminuješ. Dajte na to. Aha. Ten stream snipe. To hlavní. Já vím, dej mi míčko, prosím. Jo, dám taky splashe. No, fej. Nice. Když hrajem, půjdeš na YouTube, jo? Tak se snaž. Na YouTube, půjdeš, chceš na video, ale musíš vyhrát. Tak musíš teda ale zabít, musíte zabít posledního. Tak to jasný. Jo, a Kingos vám to skazí. To je jasný, ne? Když vám to skazí Kingos. Kingosův cíl je vám to skazit. Na. To nemůže. Udělal bys jim to, Kingos, jo? No way. Nevadí, kámo, jsi back hned, back in the game. To je jasný, ne? Jo, dej nám chvíli. Já nemám půlku, máte půlku nebo? Kam jdu po stream sniperovi, já vím, že on po nás šeli minule. Všechny zabijeme. Všechny. Koně. Markoval jsem tam tu. Tady to je jeden z nejlepších v životě. To jo, no. Ale sa? U mě je duo. Jedno tam má. Všichni jdou po mně. Nevadí, jsem napravdu, že jsi back. Nevadí, David, to se stává to. A to jsem ještě nechtěl jít ty sklady. Jo, ty no. Jsi hlasoval pro duo, jo? Jo. Ty taky? Ty krásu, no a vyhlasovali jste nás oba dva. Nemám atro. Má jedno? Nice. Zdar. Prostě jsem dostal snipe od někoho, potřebuji pomoc. To by Alkana. Jo, pojďte mě zvednout, kluci. Hej, veď. Radost. Tady nemáš matro. Já jsem dostal úplně. Musíme vyhrát. Ondo, zapni tam ty FPSK a ukaži. Ona na tebe letí. Jedno. Kilo. Na ten CSky, no, kilo. OK. Tak tady to mi nikdo nevěřit nebude. No. Ale bude. Kamu? Já nemůžu to? Kino, co? Aha, já jsem už vím, to je ten OG tam. Oni jsou teď tam snipe, teď tam. No, a už se nemůžeme to. Ne, fakt? Ne, ještě ne? Ne. To nemůžem, můžem, to bylo jenom skvada eliminated. Jo. Pohoda. Pohoda, hora. Konec, kámo, mě prostě letěj na hlavu vždycky, jak se respawnou. Nice, ještě, že vás mám, kluci. Ještě, že my máme tebe spíš. No. Dobře, děkuju. Ten chudák, ten Kingos, zapomnění tam. Ne, Kingos, to je FNCS winner. No. To jsou borci. Jo. 60 hype, ten to vyhraje, ale musí hrát s tebou. Slyšíš to, Leonardo, jo? Slyším, no. Leonardo. Jinak nebudeš mít, co jsi to řekl takovým přesvědčeným hlasem? Nebudeš mít nikdy štěstí. Alkana, být tebou, už bych nehal challenge. Dua, kapi. Slyšíš to, Jerry? On to úplně trolí, on vůbec nehraje vážně. Jo, přesně, to on jsou moje slova. On je úplně náladovej. Jo, on je horší jak holka, přesně, to jsou moje slova, kámo. Má úplně měsíčky. Krek, má jedno, jde. Kolik máme, kluci? Dejme tomu 9. Už je 9letý kluci ti nandávaj, Jerry. Dobrej, jo.
Ale prostě hlášek, hlášek. Jste borci, kluci. Kámo. 32 kilů, jo. To jsme my, kluci, no, to jsme my. Prostě hlášek, 13 kilů, no. Ten to zabije všechno sám tady. To si pejš. Mávajte, mávajte, jo? To si ty! Prostě jo, šef! Alkana, Matěj. Nice, to je servis, děkuju. Mě snajpler. Zvednete ho, a? Algo. Jo. Jo, šef to jistí. Oni snajpy, bacha, radina. Jo. A jdu Alkana byl. Já mu úplně mi letěl na hlavu, myslel si, že... Chce na mě udělá klip, když už se skončil reboot, dal si schválně anonyma, abych ho nevyroustil a šel mě stream snipnout. To by nedal. Má jedno, dát. To si ty. Zase mě snipli. Honzo, co děláš? Honziku. Honzo. Honzo, tady máš minička. All good. Bacha, tady snipím. Tady, tady na větí. Leonardo, to je naše hra, jasný? Počkej. Jo. Kolik tě je J Balvin skine? 13. A je dobrý. Těšíš se do školy? Dobrý. Do koliká ty jdeš? Do 7. Já se budem těšit sniperu. Jo. Jdu za váma radši dolů, kámo. Tady to je takový... Tamhle je knock, jo. OK, tak já tam jdu. Jsem dead. Odkopali tě? Oh, tak si máš jedno. Je tam furt knock, jo? Ano. Bohle tam... Red má jedno, 99. Tak ten mi dál. Ten mi dál, týpek. Soličko, to jsem podcenil. Jsem mrtvej. Aha. Je to na vás, kluci. Já jsem to chtěl udělat napínavějším, abyste to vyhráli sami, víte? No, já nemám matro. Já vám nechtěl pomáhat. Tak koukám na tebe, Brezi, jo, Majku. Jo. Má matra. Nemám matro. Jsem nechtěl. Come on, ne. Tak jsme dal. Kdyby tohle vidělka. Aha. Okay. Ne. A mu to jedeš. Ne, zvolá. Tam máš štít. No pro. Nemáš nic. Prokopej možná. Nice try. Nevadí, no, tak kdo to vyhraje? Mohli jsme být, viděli. Třeba tam budete. Tak kdo to vyhraje, to mě zajímá. Já jsem to failnul. Vypadá to, že Michal podtrží to sběratel skinu. Yes, Michal Podtržítko a jeho skvada. Well played, Michale. GG, tak dámy a pánové. One more. Kluci, díky za gamesky. Třeba budete mít to štěstí a potkáte nás ještě jednou. Mě úplně bolí břicho hlady. To jsem úplně narvaný teďka. Už narvaný, jo? Čau. Podtržítko, čau. Podtržítko. Tak ty máš dobrý nickname. Nazdar a Riku. Level 195, ty mě skoro máš. Ty to smažíš každý den, co? Jo. Kolik je? 11. A každý den jedeš Fortnite, to jo? Takhle. Kam jdem? Kam chceš jít, Eriku? Snuby, že? Snuby? OK, tak jdem snuby podle RG. No, ale tak to už nebudeš moc dávat každý den, Fonko. Za chvíli ti začíná škola, co? Těšíš se tam? Ne. Hrál bys radši Fonko a byl doma, viď? Jo. To kdybych věděl, tak ho dodělám později. Ne k tobě. Nice. Kdeš invite? Nice. Hej, kámo, oni mě úplně stream snipou všichni. A má autopika. Ne, jdu. Hej, darmo žrout. A jedno, ty krás. Kluci, jsem safe. Týpek mi to jonknul, ne, tak jsem ho myslnul. Jo, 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 jsem dead. Nevadí, Eriku, běžím, běžím. Mě tančí, kámo. Tančí ti? Jo. Kámo, co ti tančilo? Na over. Tak to je pěkně trapný. On tady je lidi, kam. Zdrha. Dělaj TikToky. Klidně mi to úplně. Úplně jednou ti to je. To je dobře. Dobrý čas, ty on vás, kam. Ne, to ne. Nedá tady. To ne. Nedá. To ne? Kámo, přeci na... S tom nenecháš podtržit těma Erikem. Kluci, slyšíte ho? Jak by se pro vás obětoval? To je falešnej kámoš, co? Odkud dostávám? Je u vás, jo, týpek. Jo. Dead. Říkám, bez těch medailonků a všech věcí, to je úplně nudný, si uvědomuju. Ale to je špatný, protože Fonko úplně nastavuje laťku jako ADHD vysoko, vysoko. A mě už to prostě to nebude bavit, to OG Fonko. To nový je milionkrát lepší. Jak to, že se spojmenoval Podtržítko, Podtržítko, frajere? Ty, co tu dělá? Ticho, napadlo mě to, no. Ty vole, Lukáši, nedodělávej mě, Lukáši. Kamo, Podtržítko jede. Bomby.
Kámo, já mám přebytok. Nevadí. Kámo, ale dobrá práce, jsi najtej. Podle movementu jedeš bomby. Zdráš, Kingos, jo? Jo, jo. Jaká taky radši. Kámo, oni po mě fůjdou, jako. A oni jsou všude, kámo, oni jsou úplně všude. Po mě tak jdou, kámo. A pak voktyš, kámo. Mě všichni straškáme. Po mě střílej všichni. Po mě střílej prostě všichni. Kámo, po mě skáče. Kingos, kámo, je tu hodně. Nice. Já nemůžu editovat. No. Kámo, já nemůžu editovat. Já jdu úplně pryč někam. Postáhnu. Jo. Tam teda. Hej, po mě střílí celý lobby. Ne. Hi. Ty krázo. Nice. Ty kelpa, jo? Nice. Ne, nic to. Nice. U mě. Kámo, kolik má? Pod náma ještě někdo pomáhá. Jo, jsou všude. Oj. 52 je jeden. Nice. To je lobičko, ale... Po mně jde celý lobičko. No jde, no. Já dropuju a chtěla skakovat tady lidi. Já si taky, no. No. Já to stahuju trochu. Necháváte mě tady, říkáte, jo? Na pospas já jdu. Osudu. Povázný pen. Má jedna. Dostal. Kde jsi to mě zabil, kámo, ten mi zatancuj. Tak mu taky zatancuj, no, kámo, taky mu zatancuj. Pust. Nice. Kámo, to tady je, jako. Mokr, zara. Já vím, on je naštěstí friendly. Šipsa. Nice. Bacha, ze Zora. Mhm. 120, no skin. Dead, mě. Nice. Nice. Už se nerespavu, no. Už nejsou. Jo. Už nejsou rebooted. No, a ještě jeden tam byl. Tady. Nice. Jo. Dead. Ty kráso. A já pušla na střeše. Je to má málo. 22, 42. 62. Dead. Vyklepaný nice. Řízek. To je borec, kámo. To je úplně frajer. Že leží grifo a high. Protože jsi žil Leonardo DiCaprio. Nedá žádnej smysl, kámo. Ty za náma ty pak nějaké. Tyjo, tak ty jsi jich měl hodně. Já bych chtěla minička, abych to tradenul s tebou. Ty jsi docela lakomej, Leonardo. Víš to? Jsi docela tak to? Škrt. Ano. Jo, ty jsi škrt jak blázen. Já nikdy. 52. To jinak nešlo. To jinak nešlo prostě. Tam to je tam dead. No, no, já už krepo. Má proč nešutíš jako? Má jenom minička. 75 crack, poši bacha, já se odpinknu, nebo pojďte se mnou, já nás odpinknu. Jo. Do prostřed, jo. Neútok. Čo, tamhle. No nice. Tak mě zastal strom, dobrý. Jdu tam. Aha, jo. Nemohu, dobře, málo. Míhla, ty už vedle, no. Ne, Mího ne. Až jaký healek jen vás? Jo, jsem kam to jo. Mám na high, jsem high, jo. Jsem na high. Jenže by nevím, byl Jerry tak úplně dělá. Mě? Tohle by dělal Jerry. Ne. Kámo, ty bych měl spasa. Kámo, ty mě celou dobu s tým snipoval. Kámo, to jsou premate kámoši, který po mě celou dobu lítali. Jak můžou ještě tady žít? No, Tomášek. Kámo, ty mě eliminovali minulou hru. Ne. Kraklaj. Máte míňa někdo? No. Jo, mám, já hodím kreška tady.
poslední skvada. Ok, jeden jenom. Já jdu taky dolů. Tak jdem na něj, kámo. Dáme mu pickax? Dejte mu pickax! Aj. Leonardo, ty každýš zábavu. Já hodně, neměl mít tak málo. Hodně dobrá gameska, kluci. Yes. Kámo, 21 bomba. Celou dobu mi někdo lítal na hlavu. Nějaký Tomášové. 46 kilů celkem máme. Jo. Ože, to jsme my. To jsme my. To vám kluci ve škole neuvěří příští týden, co? No, neuvěří, no. Tak já s toho vydám video. Ježišmarja, já jsem to lívnul, já už vás neslyším. Dámy a pánové, dejte like, odběr se zvonečkem, kluci, díky za vin. Jak jistě víte, pokud byste mě chtěli podpořit, kód Alkan podtržítko, alkan.shop, první odkaz dole pod videem a pro dnešek se s vámi na tomhle videu loučím. Mějte se krásně a vidíme se zítra u dalšího videa. Čau, čau.